Já mu řeknu, ať je u něho. On zase bude nechat dva metry místo. Zakončí to sám. Dobře. Ním běž. Pěničko? No. Tam jsme seděli tady, ne? Tam jsme seděli? Ještě, Adam, ještě! Pořád! Tady. Dobře, dobře. Endo! Paďo! Oba dva jsme utekli. Dobře, golman! Co to či nebude? Už! Druhá, pošli mu to tam! A ještě sluha dáme! Dobře, ale. Urazí, ale. To musí letět. Vyhoď to! To byl centr. Dobře. Dobře. Zkus zabojovat. Peťo, běž si pro tu žirávku do prdele! Furt tam budeš stát. Domluvte se. To je nemožný jako. Tam běžte někdo. Tam stojí auto. Věříte, je žirávka na dvě věcí. To bylo kemu. To není možné. Žiráj! Hati, to musí střet! Tak se vrátí to! Pojď mu Adame, pojď! Pojď! Dobře, Golman! Hajdem!